Jaká holka, ale taková vycházející hvězdička, nějaká Heidi Handlová. Chvilku jsem mlčel, ale pak mi to nedalo. Jak vypadá a kolik má asi roků? Taková hubená, je asi 18, ale fakt bude dobrá. Ty a já jdem hezkým ránům. Hostem koncertu Pavel Novák je tu stále také Heidi Janku. Já jsem vás v průběhu koncertu představoval prostřednictvím knížky Pavla Nováka Vyznání. A tam mě dostalo to, že za A vás poprvé přivezli zeleným trabantem a pak je tam přesně popsáno, jak jste se náležitě odvázala. Heidi, pamatujete si to ještě? No, tak jako nevím, jestli jsem se odvázala. Ono v té knížce je to trošku přikrášlené. Zelené autíčko to bylo, ale nebyl to trabant, byl to žuk mého budoucího manžela. A vlastně to bylo trošku jinak, než to je, nebo ta verze v té knize je zkrácená. Mě oslovil jeden spolužák vlastně a strašně se mnou chtěl chodit. A já už jsem tenkrát byla zamilovaná do svého prvního muže a řekla jsem, že v žádném případě jako spolu chodit nemůžem, protože láska a já neumím žít na dvě strany. Tak ne, a on říká, tak dobře, tak když spolu nemůžeme chodit, tak já ti aspoň zařídím konkurs u Pavla Nováka, protože chodil k té paní zborisce na zpěv a ta se tak nějak jakože před ním zmínila, že Pavel hledá zpěvačku. Já jsem říkala, tak jo, no. Takže mi domluvil nějaký jakože termín a tenkrát mi opravdu Pavel volal s tím, že teda s kapelou hrajou koncert v kulturním domě v Zábřehu, kde já jsem přišla. Tam kluci jeli nějaké šílené jako big beaty, tak jsem říkala, ježiš, co to ten Pavel zpívá, co to po mně budou chtít. Nicméně nechtěli po mně, ať zpívám na tom konkurzu. Jenom si tak jako, že si mě prohlídli, Pavel se mě zeptal na pár věcí, jestli mi teda nebude vadit, že odjedeme přes Vánoce na 2 měsíce do Hamburku. No tak to jsem z toho byla trošku na nervy, ale jako řekla jsem, že musím zkusit všechno. Odešla jsem, no a pak jsem opravdu začala jezdit na ty zkoušky tady do Přerova. Musím říct, že to byla strašná řehole, protože já jsem se večer vracela vlakem a ráno jsem zase na tu zkoušku jela, takže jsem se kolikrát přistihla, jak mi ta slina tady teče v tom vlaku, že jsem byla strašně vyčerpaná. No nicméně repertoár jsme nacvičili, no a když už jsem potom s těma klukama i s Pavlem byla jako vyloženě kamarádka, tak mě prozradili, že ten konkurs nebyl na oko, on opravdu konkurs byl, ale na ten konkurs přišly 2 zpěvačky a vyhrála jsem já, protože jsem měla hezčí nohy. No jinak, o čem rozhoduje vaše kariéra. Ale vy jste v několika rozhovorech řekla, že vlastně Pavel Novák, senior, tedy Pavla Nováka, našeho dnešního, že vám dal hodně pro váš profesní život, že to byla fakt škola s ním. Byla, on byl přísnej. On jako já jsem opravdu, jako když jsem jezdila na ty zkoušky, tak prostě tam neexistovalo, abych přijela nepřipravená. Byl i přísnej potom jako na tom jevišti, že to musí šlapat tak, jak jsme se to naučili. No a hlavně byl první, který mě do toho show businessu tak nějak jakože strčil. A já jsem mu strašně vděčná za to, že tu školu toho, vlastně toho zpívání jsem dostala právě v tom Hamburku, že mě vzal jako tu zpěvačku bárovou, protože zpívat 8 hodin denně v baru, fakt je hrozná řehole. A já myslím, že pak, víte co, teďka já, když jdu na to jeviště na 40 minut nebo na půl hodiny nebo na 20 minut, tak já si to tak užívám, když si vzpomenu na ty začátky. Mě nebolely jenom nohy, mě bolelo úplně všechno. A to tenkrát jsme hráli v baru, kde byl systém, že jsme celý večer hráli tím způsobem, že 3 písničky jsme zahráli, 3 minuty jsme měli pauzu, ale nesměli jsme z jeviště. 2x do toho večera byla 20-minutová pauza, kde jsme si mohli zajít jako se vyčůrat a převlíknout a byli jsme tam třeba do 3 do rána takhle. Jo. Takže fakt to byla řehole a myslím si, že bych to přála každému začínajícímu zpěváku, protože pak si bude užívat toho luxusu, že může přijít na to jeviště a zpívat třeba jenom 3 písničky. A teď poslední otázka. Vzpomněla byste si na první písničku, kterou jste zpívala s kapelou Pavla Nováka? To bych si nespomněla, ale možná, že doma bych našla sešit, do kterého jsem si psala foneticky texty, abych se je učila, takže když bych nalistovala tu první, tak by to asi byla ona. Myslím si, že to určitě byla nějaká prostě anglicky zpívaná, nebo možná německy zpívaná. Mně utkvěla v hlavě písnička, protože nám posílali ty hity, které v té době v tom Německu fungovaly, ať se je naučíme. A vím, že jsem se učila písničku Lorelei. Lorelei, už to nevím, jak to bylo, ale tu jsem se fakt jako učila a tu mám pořád v hlavě, jakože tohle byla píseň s Pavlem Novákem. Já vám děkuji za hezké povídání. To byla Heidi Janku. Heidi Janku!